Tak, dneska se pojedu trochu na polívku s mojím novým autíčkem. Teď mám 38 litrů. Hlavně bezpečně, ale si to taky rozpálit. Dobrý. Nikdo nejede, můžu jet. Ty Hars. Co tam dělají? To auto nezatačí! Au! Au! Jsem bolí, krev, au. Mám zaznámy z auta? Jo. Dobrý. Kamo, to bolí. Co vytáhnu mobil. Zavolat tady, Hars. Tady to je blízko. Moje auto neumí zatáčet. No dobrý, už tady jsou. No dobrý, kamo, počkej, kamo. Kamo, čau. Nazdar. Ty tady pracuješ, jo? Jo. Já si myslím, že jsi někam Trochu. odletěl do Afriky. Tak co, umí? Jako neumím moc zatáčet, no nic. Ale mám všechno, záznam z auta, mám všechno, jakoby, uvidíš, že jsem to udělal fakt já. A možná i zavoláme policii, aby to vyřešili. Je tam nejde vyjet. Jeď. Počkej. Počkej, to musím dát na auto. Počkej. Kamo, já to musím... No, dej mi to tam. No, dobré, tak no, všechno je dobrý. Řádko, auto je všechno. Počkej. Au, mé ruka, kámo. Kámo, na ní se nezapl airbag. Kámo, co to je? Ale kámo, asi zavolám ještě na tu policii, ne? Kámo, halo, zavolám ještě policii, ne? Jo. Hej, mi chcíplo auto. Neříkej to. Ale fakt mi chcíplo auto. To nejede. Dělej, rozjeď to. Kamo, ale nedělej si srandu, dělej, jede ti to? Ne, nejede, já mám nastartovaný motor. Tak vystup. A nastup. Jak se jmenuje ta tvoje firma? Počkej, já to musím rozjet. Dobrý. Poslal jsem už policii. Hej, ale jak to napsal česky? No, dobré. No, zaboď, kamo. Máme červenou. No, to si musel přejet. A počkej. Wow. Dobrý, jsme tu. Počkej chvilku, já ještě jsem potřebuji kouknout, jestli jsem to odřel. Tak, dobrý, neudřel jsem to. Tak můžu? Počkej. Dobrý. Jedu s tím. Pomalu. Ne, pryč Bentley. Dobré. Hej, a teď si ty. No, dobrý. Už to máš. No, dobré. Tak No, vy jste tady nějaký divní ty v práci, ne? Je to nechce jít dopředu? Dobrý. Kamo, hej. Počkej, už jsem slyšel něco jako policii. No, dobrý. Vypněte, pane majáky! No tak co se tu stalo? No já jsem naboural auto a mě to prostě nezatáčelo. Nevíte, jakoby to? Tak to se jdeme podívat.
A tvoje auto prostě nezatácelo. Vidím. Tak to prostě se musíte zeptat tohohle pana. Já ho neznám. Jo, dobré. Já neumím prostě s autama, umím prostě víš co, Chápu. za policii. No. Chápu. Koukneme se na to. Je tak koukneme. Tak můžete jet, pane. Já to když tak budu, kdyby vás někdo pstval, ne? OK, tak si počkejte. Jo. Tak jedem. Máte to v pořádku? No, Natočte. kámo, však počkej, jedeme tam. Jak víš, jedeme tady. Jeďte tam, já jedu s vámi. Kámo, vypni, kámo, jsem říkal, ty majaky. Mě šlo na nervy. Kámo, ještě mi Žiju. to tam naburil. Však to mám odřené úplně. Tam je základu. To je naše základna. Však Vy tam jo, nespíte. já to jdu zkontrolovat. My tam můžeme, jenom. No, OK. No, dobrý. Kam si dělá ta policie? No to asi dělej. Co jsi to řek? Nic. Jste nejlepší. Co jsi to řek? A tě už nikde vidím. Pane policajte! Komu? Přestaňte! Pane policajte! Já jsem musel. Kamo, ten Sebastian je tak kamo otravný. Kamo, Že... kamo, proč jsi začal v ty policejní? Kamo, mě chci zastřelit! Sebastian, kamo. Proč začínal kamo proč začínal policajta? Kamo, já mám práci YouTube. Jestli odběratel. Patriku, teď si vyměníme No, role. A jestli To nevíte, můžu. tak příkladem jsme 500 odběratel. Moc si to vážím. A moc si to vážím prostě. A kámo, video, které jsem kámo tady dal před 3 hodinami, má 900 zhlédnutí. Moc si to vážím, kámo. Hrozně moc. A jdeme zpátky do toho. No tak kámo, já už jedu, jo. Děkuji, že jsi mi to, já se budu asi ještě jet vlak. Tak zatím čau. Čus. Se jdu na kouk. Kámo, ten Sebastian. Koho jde zase chytit? No, dobré. Já jsem se zasekl, ty vogo. Kam nové kola, ještě kam chill, kola nemusí. No a tohle bylo všechno, dejte like a odběr. Zatím čau.